co říct, já myslím, že náš výkon se zvednul, co se týká bojovnosti, co se týkalo nasazení v dnešním zápase. Bohužel je to stále stejná písnička, nejsme schopni proměňovat šance, nejsme schopni dávat góly a pokud mužstvo, takový mužstvo jako je Hradec, který je známý svou defenzivou a dobrou obranou hrou a my ho pustíme do vedení 1-0, tak potom se ten zápas těžko obrací a my jsme nebyli schopni ani ty nejvýhodnější šance opět proměnit a pak samozřejmě z toho pramenily naše chyby v poslední třetině a soupeřovi dva další góly. Takže myslím, že to rozhodlo. No, my jsme ze třech zápasů jsme Hradeckém dokázali střelit dvě branky, jednu v poslední vteřině v prvním kole tady a teďka jednu minutu a půl před koncem za rozhodnutýho stavu vlastně 3-0. Tak Patýs v prvním střídání si zvrknul kotník, jeho stav byl takový, že nemohl, že kulhal, že nemohl hrát. Takže hry nezasáh, je v péči doktorů. Co se týká druhé otázky, to je spíš otázka na vedení. Já už, pokud přijde kdokoliv, kdo řekne hráčům, jak střelit tři branky v utkání, tak si myslím, že bude úspěšný a bude bodovat. Moje abdikace, nebo jak to chcete říct, nebo moje odvolání určitě na pořadu dne je, protože dlouhodobě ty góly nedáváme a nejsme tam, kde se mají být. Já myslím, že dneska bylo klíčové, že nám fungoval penalty killing. Nějak 4-5 faulů v třetině Kladna, což by se nemělo stávat a za to můžeš taky pěkně zaplatit, že, za takové věci. To nám fungovalo jinak. Celkově se mi zdálo, že to byl ten zápas, který se dal očekávat tak nějak z naší strany určitě, protože jsme dostali pěknou facku předevčírem a museli jsme koukat, že se dáme zase dokupy. Jinak ten penalty click jsem říkal, jinak nám Kladno dalo všechno to, co jsme mohli ustát tady a vyšlo nám to. Kanty nám zachytal dobře a to byly asi ty body, proč se nám podařilo tady vyhrát dneska. Děkuji.